93, 8 trestných bodů na překážkách, 1 za překročení časového limitu. Celkem tedy pro Vladimíra Moudrého sešel 3, 9 trestných bodů. Ještě prosím nestartovat, sbor rozhodčích se omlouvá. Překážka číslo 1 je potřeba trošku lépe opravit. Ty, má to náhradní baterku ta věc? No, tak to nestihneme. Má svoji Martin. Tak, teď už to bylo správně, děkujeme za pozdrav a startovat může Klára Večerková s malým mořským tigrem, jezdecký klub Filipy. Připraví se Anežka Rejchová. Jo! Čas.